Dobrý den. Na sváteční velikonoční týden jsme si pro vás připravili speciální vysílání, ve kterém spolu nahlédneme do archivu kabelové televize, ze kterého jsme vybrali zajímavé akce věnované právě Velikonocům. Nejprve tedy nahlédneme do roku 2016 a podíváme se, co se ten rok tvořilo v mateřské škole v Napajedlích při tradičních velikonočních dílničkách. U borovice, u trojlístku i na paloučku se ptáčci, veverky, zajíčci, stonožky, berušky, motýlci, včelky i mravenečci zabývali výrobou velikonočních a jarních dekorací. Z názvů jednotlivých budov i tříd mateřské školy v Napajedlích je patrný její vztah k přírodě, který naplňuje v programu vzdělávání. Nejblíže k vnímání přírody mají přeci jen děti. Jejich vjemy nejsou zatíženy existenčními problémy a tak čistě a jasně vnímají všechno kolem sebe. I to, že některý z rodičů, prarodičů či sourozenců přijdou za ním do školky a společnými silami spolu vytvoří dílko, kterým si mohou vyzdobit dům nebo byt. Důkazem zájmu o toto tvoření dospělých spolu s dětmi byly zaplněné všechny třídy mateřské školy, ve kterých to hučelo jako v úlech. I pilné ruce výtvarníků se podobaly pracovitým včelkám a slastný pocit z podařeného výrobku neměl daleko od sladké medové pochoutky. Kde jinde začíná jaro a kde ho prvně sledujeme než v přírodě? Rozkvétají rostliny, z vajíček se líhnou kuřátka, na polích se objevují mláďata zajíců a divokých králíků. Všechny tyto motivy jsou symbolem Velikonoc a začátkem nového života a tak nechyběly ani ve výrobcích z přírodních i umělých materiálů, které se postupně měnily ve velikonoční dekorace. Spokojenost a radost dětí i jejich dospělých pomocníků byla odměnou všem paním učitelkám, které se na přípravě letošních velikonočních dílníček podílely. Teď se přesuneme do roku 2018. Kdy pět tříd školní družiny druhé základní školy ožily pracovní činností žáků a rodičů při společném vyrábění velikonočních dekorací. Vajíčka, zajíčky, kuřátka, beránky a další symboly jara a Velikonoc si přišli se svými dětmi vyrobit do školní družiny druhé základní školy rodiče i prarodiče. V pěti třídách družiny se to hemžilo pracovní činností a velikonoční dekorace pod rukama malých i velkých výrobců přímo rozkvétaly. Při přípravě ozdobných vajíček bylo použito hned několik technik. Od barvení mramorováním přes obtáčení bavlnkou až po malování sádrových odlitků. K výrobě zajíčků také nebylo potřeba žádných drahých materiálů. Stačily jen pomůcky, které jsou doma běžně používány, a odstřižky barevných papírů. Ani k dalším výrobkům nebylo potřeba nic víc, než jen přírodní materiály, lepidlo, lněný provázek či peříčka. Nejvíce děti zaujaly sádrové odlitky vajíček, zajíčků a kuřátek, které mohly sami obarvit podle vlastní fantazie. Aby šla tvůrcům práce pěkně od ruky, mohli si ještě nazdobit perníčky a posilnit se tak sladkou odměnou. Ve všech třídách družiny bylo plno a vychovatelky byly stále k dispozici s radou či drobnou pomocí. Zaujetí pro tvořivost bylo znát nejen na tvářích dětí, ale i dospělých. A největší radost měli z toho, že si svůj výrobek mohli odnést domů a pochlubit se jim dalším členům rodiny nebo kamarádům. A protože díky našemu archivu můžeme cestovat v čase, teď se vrátíme do roku 2017. Ten rok žili velikonoční tématikou nejen školy a školky, ale i Dům dětí a mládeže Matýsek Napajedla. Vše začalo výtvarnou soutěží na téma Velikonoční vajíčko. Na vyrobení mohli tvůrci využít libovolnou výtvarnou techniku a soutěže se mohly zúčastnit jednotlivci, menší skupiny i celé kolektivy dětí nebo rodiny. Výtvarných děl se v tanečním sále Domu dětí a mládeže sešlo hned 200, od těch nejmenších až po velké barevné exempláře. Návštěvníci velikonočního jarmarku, který zde probíhal od 10. do 12. dubna, mohli zhlédnout klasické kraslice, perníková, papírová, keramická a z mnoha dalších přírodních i umělých materiálů vyrobená vajíčka, či celé velikonoční kompozice a zátiší. Každý z návštěvníků mohl dílko, které jej nejvíce zaujalo, ohodnotit hlasováním. Aktivně pro nejkrásnější velikonoční vajíčko hlasovalo 624 návštěvníků. Nejvíce hlasů v kategorii skupin získalo dílko páté třídy první základní školy,
Druhé místo obsadila 1. B 2. základní školy a 3. místo vybojovala 4. B 2. základní školy. V kategorii jednotlivců zvítězila Tereza Fremlová s perníkovým vajíčkem, 2. místo získala Ela Kulíšková a 3. místo Veronika Opravilová. 12. dubna se děti předškolního věku se svými maminkami z klubu Matýsek sešli v jednom ze sálů Domu dětí a mládeže, kde je přivítala Hana Svobodová. Úvod akce Hledání velikonočního zajíčka patřil dětem z kroužku Scéna při Domu dětí a mládeže Matýsek, který si pro děti připravil pohádku Muk hledá kamarády. Příběh o osamělém chlapci v podání Viléma Částky provázeli vypravěči Alžběta Zdráhalová, Vendula Sukupová a Tobiáš Seitl. Role zvířátek, které Muk na své cestě potkal a vzal je na svůj létající koberec, stvárnili Karolína Sukupová v roli ptáčka, Klára Nešporová v roli opičky a Šimon Roubalík v roli lvíčka. A protože rekvizity v podobě banánů byly pravé, děti je pak malým divákům rozdali. Celkem tuto akci navštívilo 48 dětí a 54 dospělých. Celý tento tvořivý týden byl v Domě dětí a mládeže Matýsek věnován Velikonocům a připojili se k němu i děti z kroužku Výtvarný ateliér, který vede ředitelka Domu dětí a mládeže Matýsek na Pajedla Miroslava Vavrušová. Ve své hodině tvořili originální velikonoční přáníčka, při jejich výrobě museli použít hned několik dovedností, od kreslení, stínování, vystřihování, přesného lepení a celkové barevné a výtvarné cítění. Děti se úkolu chopily s vervou sobě vlastní a zanedlouho už se přánička začala pod šikovnýma rukama rýsovat. Co dítě, to originální přání, které jistě udělalo radost někomu z rodiny. Škoda, že se všechno to tvoření točí jen kolem velikonočního pondělí, vždyť velikonoční doba trvá 50 dní, od neděle zmrtvýchvstání až po slavnost seslání Ducha Svatého, což letos vychází na 4. června. Když už tedy teď nebudeme malovat velikonoční vajíčka, aspoň si ponechejme tu velikonoční radost. V roce 2017 ještě zůstaneme a připomeneme si jednu velkopáteční akci, která se stala v ulici Komenského výjimečnou tradicí. Do postního hrkání se totiž zapojily hned celé rodiny napříč několika generacemi. Začalo to z hecu u pár kamarádů, rodáků z ulice Komenského, že si v ulici obejdou kolečko, protože není tolik dětí, aby tradici hrkání nesli dál. Slovo dalo slovo a v uvozovkách staří páni se sešli, aby na své ulici tradici opět oživili. V letošním roce už se uskutečnil 4. ročník a k prvním zakladatelům nové tradice se přidali celé rodiny a vedle pánů se zapojili i jejich ženy a děti s vlastními dětmi. Téměř 40členná skupina vždy startuje u proluky z Mola a na své pouti do všech koutů ulice Komenského ujde několik kilometrů. Písemně je zvyk hrkání doložen od 19. století, ale podle řady dokladů se usuzuje, že se mohlo hrkat již v 16. nebo 17. století. Podle tradice mají všechny tyto hrkací a klepací nástroje nahradit zvonění zvonů v době od zpěvu Gloria při večerní mši na Zelený čtvrtek, při které se připomíná poslední Ježíšova večeře a také ustanovení Eucharistie, až do Bílé soboty opět do zpěvu Gloria při velikonoční vigílii. Naši dospělí hrkači si vytyčili prostor jen na Velký pátek v 17 hodin, aby podpořili mladé hrkající v klasických hodinách raních, poledních, večerních a na Velký pátek i ve 3 hodiny odpoledne, kdy se připomíná smrt Ježíše na kříži. Zakončení hrkání bylo opět v místě jeho startu, kde bylo pro účastníky připraveno občerstvení. Novodobí hrkači se v chladných dnech neobejdou bez pozbuzujících moravských kapek, kterými je vítají i mnozí z obyvatel ulice, kteří obnovenou tradici podporují. Zakladatelé těší velký zájem o tuto tradici a věří, že jich příští rok opět přibude. A nyní opět skočíme v čase. A to do roku 2021.
kdy obec Oldřichovice založila díky svým aktivním obyvatelům novou tradici zdobení jabloně více než 200 vajíčky. Tento velikonoční strom zdobil obec po celou dobu velikonoční. Podmět k založení nové tradice v Oldřichovicích dala paní Veronika Slavíková. Organizace se ujala obecní knihovna a místní skupina Českého červeného kříže. A jak nám prozradila Radmila Viceníková, organizátorky se inspirovaly městy Hulín a Benešov. Kvůli epidemii covidu také zvolili variantu co nejmenšího setkání veřejnosti. A to znamenalo, že občané Oldřichovic zdobili vajíčka doma a nazdobená pak donesli do místního obchodu nebo do kanceláře obecního úřadu. Pro vzhled vajíček nebyla stanovena žádná pravidla. Záleželo na fantazii a možnostech jejich zhotovitelů a maléreček. Vyloučena byla pouze vajíčka vařená. Většinou tedy byla vajíčka volena klasická nebo plastová s různou technikou zdobení. Ať už to byla kresba, lepení textilem, drátkování či zdobení voskem. Celkem se organizátorkám podařilo nazbírat více jak 200 kusů vajíček, do jejichž zdobení se zapojilo téměř 30 lidí. K místním obyvatelům Oldřichovic se přidali i přátelé ze Zlína. Pro ozdobení byla starostkou obce Marií Bartkovou vybrána jabloň u klubu seniorů, která se tak stala prvním velikonočním stromem v obci. Roste v centru Oldřichovic a tak je dobře vidět i při průjezdu obcí. Zdobení jabloně se ujala rodina Radmily Viceníkové, která je i místní knihovnicí. Pokud budete Oldřichovicemi projíždět, nezapomeňte se zastavit také u dřevěného přístřešku vedle velikonočního stromu. Místo betléma jej organizátorky na dobu velikonoční vyzdobili s pomocí místní floristky Věry Kolbertové. Záměrem těchto aktivních obyvatel Oldřichovic bylo vytvořit hezké místo a cíl procházek místních občanů i těch, kteří budou obcí třeba jen projíždět. Vznikla tak nová tradice, která ukázala, že obec žije i v této nelehké době. Před dvěma lety, tedy v roce 2022, se téměř 50 dětí předškolního věku se svými rodiči zapojilo do hledání velikonočního zajíčka. Akci uspořádal Dům dětí a mládeže Matýsek Napajedla a uskutečnila se v přírodním parku zámku Napajedla. Krásné slunečné počasí přálo pořadatelům z Domu dětí a mládeže Matýsek Napajedla při pořádání akce pro předškolní děti a jejich rodiče. Uskutečnila se totiž díky zámku Napajedla v přírodním prostředí jeho anglického krajinářského parku. Každé dítě dostalo na startu kartičku se 6 políčky, do kterých si mohli během putování po stanovištích udělat prstíkem nebo razítkem značku, že zadané úkoly splnilo. Do hledání se mohly zapojit nejen všechny děti předškolního věku, které navštěvují kluby Matýsek a Mraveneček v Domě dětí a mládeže, ale i ty, které maminky včas na akci přihlásily. Náročnost úkolu byla směřována právě na tuto věkovou skupinu dětí, a tak pro ně nebyly náročné. A když přeci jen nevěděli, jak dál, vždy tu byly maminky nebo tatínkové, kteří pomohli. Děti si tak během cesty procvičili hlasy domácích zvířátek, chůzí po nakresleném laně a poskoky, kam dát podle předlohy správnou barvičku, zarecitovat básničku, projít opičí dráhu s překážkami a složit puclíky vajíček. A právě za tento poslední úkol si děti mohly místo razítka vybrat velikonoční samolepku. Kdo měl štěstí a pozorně se díval, mohl zahlédnout v parku skotačící veverku nebo odpočívající divoké kachny. Procházkou kolem zrekonstruovaného bazénu a do kořán otevřené vyhlídky na město se malí hledači dostali k velikonočnímu zajíčkovi, který jim za splnění všech úkolů dal odměnu plnou laskomin. Růžový zajíček měl plno práce, protože vedle kontrolování kartiček z razítky a rozdávání balíčků se s ním ještě děti chtěli vyfotit na památku. V závěru putování ještě na všech 48 dětských účastníků a jejich dospělý doprovod čekala výtvarná dílna, kde si mohli vyrobit kuřátko ve skořápce. Někteří už přitom objevili laskominy v balíčku, labužnicky se zakousli do perníčku a užívali si jarního sluníčka na čerstvém vzduchu. Určitě jste si při zhlédnutí těchto archivů zavzpomínali. A možná se i pobavili, jak ten čas letí a jak mnohým z vás děti rychle rostou. Přeji vám veselé Velikonoce a ať vám každý den přinese alespoň malou radost a příležitost k úsměvu.
Naschledanou.